Ahojček, dneska sa pozrieme na to, ako sa Nela Slováková rozhorčila. Ja to aj do Štrasburgu poženiem. Na sociálnych sieťach a bola ako taká diablica a veľmi útočila na Natáliu Kočendovú, ale aj vlastne na všetkých ľudí, ktorí ju hejtia na sociálnych sieťach. Vydierajte ma a nevolajte mi, nepíšte mi maily. Dnes začneme, moje meno je Najka Hali a keď sa ti toto videjko bude páčiť, budem veľmi vďačná za like a odber. Ideme k veci. Nela Slováková má dlhodobý konflikt s Natáliou Kočendovou. Natália Kočendová je známa aj z Love Islandu, aj vďaka svojim vzťahom s rôznymi ľuďmi, napríklad tam bol aj Lucky Royal. Ano, je to tak. Zdraví tě Lucky Royal, všechny kerko na hlavě dojal a řeknu ti teď v rychlosti příběh. A Nela nabrala dojmu, že práve Natália Kočendová po nej opakuje, pretože si dala mikádo, takto vlasy, Nela si z nej robila srandu na storkách, že vyzerá ako 40-tnička. No a rozhodla sa Nela teda povedať zo srdca, čo si o nej myslí. Do piči nejde mi ten počítač taký malý. Samozrejme nešetrila aj hejterov celkovo na sociálnych sieťach. Normálne toho sa boja. Ja osobne som si myslela, že Nela má takéto veci už dávno za sebou a nerieši, čo si ľudia myslia, pretože prvé zásadné pravidlo životné pre uspokojivý život je to, že nepozastavovať sa nad tým, čo si ľudia myslia, alebo akože čo o tebe píšu. Čo si z nás srandu robia? A Nela to asi zjavne ešte nemá spracované, pretože sa veľmi rozhorčuje na tom, čo si o nej ľudia myslia, čo o nej ľudia píšu, napríklad aj vo všelijakých facebookových skupinách. No a to rozhorčenie vyzeralo takto. Velmi troufalý. Se mnou to teda úplně nic nedělá, ale myslím si, že je to velmi troufalý a že by toto nemělo existovat. Takže tak si pohrávám s myšlenkou, že začnu pomaličku se svým právním zástupcem řešit další věc, kromě slečny Kočendové, která nás udala na čojku a na hygienu s parfémama, takže začnu řešit ještě jednu věc a to je jedna facebooková stránka, kde mi občas chodí nějaký screeny z téhle stránky o tom, jak tam určité ženy a slečny o mě mluví, že jsem feťák, že dělám escort a podobně, protože nikoho nemůžete osočit z takovéhle věci a už vůbec ne mě, protože já si to líbit nenechám, takže se teďka začnu schánět po různých komentářích, informacích o těch slečnách a podobně. A tak, takže se na to těším. Já se na to vlastně vždycky těším, protože mě to vždycky očistí. Pojďme si to jenom maličko připomenout. Jsou dvě ženy, které nenechám jen tak být. Je to Hanichová a je to Kočendová. Hanichová, protože se sere tam, kde nemá. Tvrdí o mě, že dělám escort a podobně. A většinou to přecházím, ale taky to vysvětluju na Hero Hero. Máte tam téma Agáta. Proč a jak se navážím do Agáty a do Natálie. A do Natálie se nepřestanu navážet z jednoho jediného důvodu. A to protože vlastně za pravdu na mě poslala Českou obchodní inspekci, hygienu na moje parfémy a podobně a díky ní jsem měla vlastně 3 měsíce stopnutý prodej s parfémy a údajně ty parfémy způsobovaly neplodnost ženskou, což samozřejmě čojka hygiena následně po zkoumání vyvrátila, ale přišla jsem vlastně kvůli Natálii o spoustu peněz, takže určitě se každého tak každé také maličkosti chytnu a dlouho tady nic nebylo. Já myslím, že žádný podnikatel by o sobě nenechal vyprávět a rozhodně by si stál za jménem svojí firmy, kdyby ho někdo osočoval, že jeho parfémy například způsobují neplodnost. A to jenom proto, že jsem upozornila na to, že přeprodává věci z Číny. Jsem dostala totální lynč a údajně jsem já šikanátorka. Já si pouze věci nenechám líbit a takhle s tím pokračuju do té doby, dokud to nebude vyřešený a dokud se slečna Natálie mě a mojí osobě neomluví, ale ne jen tak na Instagramu, protože tohle to bude řešit právní, vzhledem k tomu, že jsme přišli fakt, že o 100 000 korun, kvůli tomu, že jsme 3 měsíce měli pozastavený parfém. Nicméně já se bez těch peněz obejdu a dokonce i peníze svoje vynaložím na to, nebo už vynakládám na to, aby se to vyřešilo úplně, že 100% a tip-top. Proto tohle téma zase otvírám, vzhledem k tomu, že se ostříhala na mikáru, tak mi to přijde takový srandovní. Pojďme si připomenout, co tahle slečna udělala. Tak to taká drobná připomínka nebo
vykonstruovaná situace místo toho, aby slečna sklopila oči, uši, pusu, nos a řekla, hele, sorry, to jsem posrala, neměla jsem to dělat, tak místo toho na ostatní lidi, kteří na to pouze upozornili, na mě, protože já jsem skvělej terč, že jo, vzhledem k tomu, že si nenechám věci líbit a tak mě označila, moje parfémy označila za to, že jste z nich neplodné, označila mě za šikanátorku a takže jenom taková připomínka, už se vlastně nic neděje, že? Nic se nestalo, slečna tady prostě dělala, že je ticho, že nemá produkty z Číny, nakonec teda řekla, že je vlastně má z Číny a nikdo už se v tom úplně nevyznal, prostě Miss Čína, tak na to jenom nezapomínejte, že takhle ne. Je pravda, že jsme měli produkty z Číny, ale není pravda, že jsme produkty měli z AliExpressu, jak povídala. Já to úplně chápem. Že... 100%. Já jsem měla vzorky úplně z celého světa a zkoušela jsem, co mi vyhovuje nejvíc. A co to je za kozmetiku vlastně? Dekorativní kozmetiku. Nikdy jsem netvrdila, že jsme česká výroba. Ona jsem z toho volaka zmetěná, tak bolo to z té Číny, alebo nie? No tak, asi v tom máme jasno, ne? Takže taká drobná připomínka a budeme si to připomínat do té doby, dokud to nebude vyřešený a jestli si někdo myslel, že je ticho po pěšině, tak není, akorát jsem, jak jsem říkala, já řeším věci v tichosti, ale tak mi to přišlo takový jako vtipný teďka k tomu Mikádu, no. Veď čo? No. Koťátka, mám informací až dost a vlastně se mi potvrdilo to, co jsem si myslela, že 90% lidí na těchto skupinách, kteří pomlouvají nás, veřejně známé osoby, jsou prostě totální žebráci, kteří nemají co na práci. Pokud je tam někdo, kdo to sleduje jenom pro zábavu, já osobně tomu nerozumím, pro mě to zábava není. Tady tuhle slečnu nebo paní si dozdílíme zítra, těch informací mi přišla velká spousta, možná třeba od 40 z vás, fakt nekecám, a ty informace byly v podstatě stejné, takže evidentně založený na pravdě. Dneska už na to kašlu, takže pojďme si dát, byla jsem nakupovat, natočila jsem vám balíčky potraviny. Většina lidí, kteří jsou na těch Instagramech nebo na různých těch skupinách linčování, tak věřím, že mi dají za pravdu, akorát já jsem prostě teď měla chuť se do toho trošku opřít, abyste viděli, že co je moc, to je moc a že i takovýhle člověk může vyset u mě na Instagramu. A je úplně jedno, že mám na Instagramu 500 000 lidí, to je moje šikovnost. A i na těchto skupinách, je to vaše šikovnost, je 50-100 000 lidí. Jenom je rozdíl v tom, že vy můžete a my nemůžeme se bránit a dávat vám stejnou polívčičku nebo dávat těmhle lidem stejnou polívčičku, jako dávají oni nám. V tom přece potom není žádný rozdíl, akorát najednou se někdo zlobí. Zvláštní, ne? Proč se někdo najednou zlobí? No, takže tak, jdu se nachystat a mám takový nápad, co kdybychom si dali rozčesávání. Tak podľa tohto sme mohli vidieť, že Nelinka nešetrila ani hejterov na sociálnych sieťach, ktorí sa zgrupujú v rôznych skupinách, kde na ňu nakladajú, a taktiež ani Natáliu Kočendovú. Natália Kočendová samozrejme na to zareagovala vo svojich storkách a dala tam príspevok, ako Nelin aktuálny priateľ, taký fighter, boxer, písal Natálii Kočendovej, že je ako anděl, že je krásna. Nic tak krásného jsem v životě ještě neviděl. Byla jako andílek. Takže Natália to celé totálne zabila. Čo mňa pri tomto celom ale prekvapuje, je fakt to, že Nela sa rozčuluje nad tým, že ľudia ju riešia, ale podľa mňa, keď človek vstupuje do verejného života a chce byť slávny, tak zarába na tom, že je riešený, a ona je tiež predsa taká hviezda, ktorá je slávna vďaka škandálom, a ja som myslela, že toto má všetko spracované v hlave. Totižto aj raz som predtým točila na jednu influencerku, ktorá je tiež celoslovensko, Československo známa, a myslela som si, že je so všetkým vysporiadaná a vôbec nerieši, čo ľudia hovoria, lebo jej sláva je založená práve na tých škandáloch. A táto influencerka ma konfrontovala, akože mi nahrávala celý deň hlasovky a riešila tam vlastne potom iba svoj osobný život, to je jedno. Mala chuť sa proste niekomu vyrozprávať, ale konfrontovala ma, že prečo som ju zverejnila vo videu, ale však ty máš tú kariéru založenú na tom, že si škandalózna hviezda, tak ľudia ťa budú riešiť a
nie je riešenie volať na tých ľudí právnikov a riešiť to právne, lebo to sú podľa mňa vyhodené peniaze, ale proste sa pousmiať nad tým a ísť ďalej, pokiaľ fakt nehovoria niečo extrémne zákerné, ale keď si niekto v komente len tak prdne a napíše tam, že robíš takéto služby, alebo ja neviem, čiary ťaháš, no však tak nech si hovoria ľudia, však ty sama vieš, aká je pravda a nepotrebuje si to nejak obhajovať. Či mýlim sa? Či? No neviem, toto je môj názor. Ja som si myslela, že tieto vrcholové, špičkové celebrity, ktoré sledujú 100 000 ľudí, tak majú tieto veci dávno v hlave usporiadané a vedia, že áno, však o čom budem viac riešená, o to viac budem zarábať, lebo aj zlá reklama je reklama, ale zjavne to tak nie je, takže hold, nech sa teda Nelinka súdi aj s celým svetom, lebo toto mi prišlo naozaj ten jej výstup ako Nela versus celý svet, ale OK. Prišla mi tam dokonca Nela aj naozaj, že rozčertená a nasraná a nasrať sa to nie je dobré ani pre telo, lebo potom telo vylučuje hormóny, ktoré spôsobujú nepríjemnosti celému telu a to nie je dobré. Treba byť nad vecou, zameditovať si a nenechať sa nikým nasrať. To je môj odkaz vám ľuďom. Vy mi môžete napísať vaše odkazy, že čo funguje na dobrú náladu, alebo čo by ste odporúčali možno Nele na trošku sklidnení hormónu. Ale samozrejme môžete mi tam dať aj 3 srdiečka, nech podporíme tento svet trošku láskou, nech je tu trošku lepšia atmosféra, nech sa ľudia toľko nejedujú a nech sa trošku viac bavia. A samozrejme, keď budeš v komente, nezabudni na like a odber. Keď ma chceš viac podporiť, tak mám Hero, kde mám extra videá, ktoré nemôžeš vidieť tu na YouTube, alebo tu mám takéto 2 QR kódy, ktoré keď nasnímaš do svojej bankovej aplikácie, môžeš ma podporiť priamou platbou na môj účet. Samozrejme, cenu tam môžeš meniť, respektíve sumu na 1 euro, ale aj 100 000 eur. Je to v tvojich rukách. Pre dnešok z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa znova zajtra. Čauko!